momentálně na aotv.cz. Vaše MB, stále jsem tu pořád já, doufám, že ještě dlouho budu. Tak mám tu zase hosta. Pro mě zase zajímavýho, zase s úžasným muzikantský branže hiphopový. A tentokrát to je poprvé, je to muzikant, vysloveně muzikant. Hudbě si rozumíme, že oba dva máme rádi The Angela a já mezi náma vítám Jirku Vidasova. Díky za pozvání, my jsme skvělí. Jo, tak to jsme rádi, že jsi tady. Zvláštní místo. Je to tak kostel, je musíme taky kostel. Říct, že tady v kostele. Super, rád. My se Jirku známe přes Evču Burešovu. Což je, no. Což je dívka, se kterou sdílíš, jsem teďka chtěla říct lože, tak, ale... Jak to teďka vzít? Dobře, tak oficiálně spolu sdílíme nejen lože. Krásný harmonický stav. Spolu už skoro rok to bude teď a to fakt dříve přijede, to natěším se. No tak to je, aj. Hele, tak já tě rovnou začnu, můžu na tebe spustit Kvíte, otázky. Dobře, takže hlava ne hlava. Private Collective, povídej. Private Collective, nebo Private Collective česky. Ono to má další historii, všechno samozřejmě. Až teď poslední dobu se u nás začíná trošku vidět, co jsem moc rád osobně, protože zatím asi tak 5 nebo 6 let od první myšlenky vzniku stojí dost práce a musím teda úplně v první řadě ze všeho poděkovat pedagogické fakultě Fustě nad Labem, protože bez jejich supportu, vůbec jejich přístupu ke studentům a k kreativním studentům by se nedalo nikdy nic jako nějak udělat, vymyslet, vytvořit a sehnat nějaký support, nejen finanční. Takže jelikož je tam mladý vedení, jako děkanovi je myslím, že nějak 34 let, a děkanovi je 33 let, takže tyhle ty lidi nejen, že ty akce sponzorujou, kterými pořádáme, nebo to vydání, ty disky a takové věci, tak oni na ten support přijdou osobně a klidně se tam znamenají pivko a kecá, je to úplně super. Takže doporučuji tohle. To v první věci bych chtěl říct, je to skvělý. Navíc, takže vznikli jsme s Ústí nad Labem, teda nejsme z Prahy. I přesto, že už tady 2 roky žijeme s Honzou, já nevím, jak ho nazývat, on je to Jen, Honza Hovorka, říká si Jen, ani ne MCN, ani DJN, jako. Je to rapper, který je po anglicky. Mám tady desku, udělali jsme ji, je to EPčko první, udělali jsme ji asi před 3 měsíci, 4 měsíci, jsme měli křest v klubu Teatro v Karlíně, kde nám pokřtil Dan Bárta, za což jsem moc rád, protože tady jsme se krásně sešli. Nádherných názorů. A myslím si, že křest se podařilo stejně tak jako produkty venku. Má to celkem sledovanost, takže jsem rád a tvoříme dál. To je paráda. No a povídej, tak jak tvoříte? Tak tvoříš především ty? No, tady na tom EPčku je muzika moje, víceméně. Samozřejmě vždycky u toho Honza byl, já jsem dělal nějaký beaty, vybrali jsme ten, co se nám nejvíc hodil a takhle se to pomalu skládalo. Vtipný bylo, že my jsme měli de facto napsaný tu desku už rok. Pak jsme se sjeli na chatě, kde nám univerzita půjčila celý studio, který je tady hodně drahý a je to fakt profi. Tak jsme ho měli u mě na chatě v podkroví, dřevěný podkroví, krásná akustika. A měli jsme tam 2 měsíce tvořit. A když jsme vydali ty staré tracky, že je tam natočíme na čisto, tak vtipný bylo, že jak jsme byli toho plný, že budeme konečně dělat a těšili jsme se na to, tak jsme napsali 2 násobek tracků nových, který byly daleko lepší. Takže na ty desce pak jsme vybírali z nějakých 20 tracků těch 5. Intro, outro, konec. A na desce kolik písniček? 5 plus intro plus outro. Super. A když teda, jak jíte na žánr, ať nevím, no, to je těžký. Hiphopeři říkají, lidi z hiphopového žánru říkají, že je to muzika. Muzikanti říkají, že je to hiphop, takže je takový obtížný. Já bych sám spíš se přikládal k nějakému soulu. Neo soulu, spíš tam, no, s pořádným tvrdým beatem, protože jsme chtěli, máme rádi bombe, konzolu, tak jsme chtěli se přiblížit k beatem, prostě. Je nás 6. Teď hrajeme naživo, tato deska teda, myslím, že se schovala. Tato deska je samplovaná, tam beaty jsou samplovaný, jsou nabukaný, normálně na PCčku nebo na klávesách. Jinak teď máme normálně živou kapelu, máme naskoušený celý showcase. A je to sestava z KJ? Je to více či méně, nebo jsem Matěj Havlíček, každý v Praze ví, o koho jde, fast foody, kiki nebe, prostě to jsou to. Je to můj nejoblíbenější basák zároveň. Můj nejoblíbenější bubeník je Oliver Lipenský, který znám a bubnuje, to znáš taky velice dobře, že jo, sama. No, pak Steve jako plec na kytaru, co víc, že jo, Tomáš Zeman Zemák, který vydal svoje album Blondýně, vrátil se sem, který stál u zrovna první myšlenky skoro konosti v Ústí, kde jsme spolužáci. No, je to dobrý, no, je to fajn.
teďka samozřejmě s Evou hostuju, protože tam jsou zpívaný refrény. Ještě, abych nezapomněl, tak Andrew, on Rálík, boxer, je byl druhý na mistrovství světa v Ukrajinu, že to mě koupil. Takže je mi velkou ctí, že můžu spolupracovat s takovým lidem. A jaký máte třeba plány v budoucnu? Co tak jako plánujete spravit? Nebo jako by nebys chtěl kam to smíme? Není to úplně zcela komerční prostě hudba. To se snažíme pořád, že to trošku v tom subžánru pořád maličko v undergroundu, když smyslem bych byl hodně opatrný, tak pořád ta komerce nás nějakým způsobem láká, protože si myslím, že se shodujeme na tom, že ono to jde i bez toho, aby se člověk musel nějakým způsobem někdo přizpůsobovat, že ty náš pohled na hudbu a ty naše myšlenky stejí, sice méně, více méně nějakým způsobem jako najít rozumná cesta i s tím mainstreamem, i s tím hiphopem, i s tím souhlem, tak to. Takže tam určitě nějaký hlas jako v tom je. A zatím se nám to teda musím zaklepat. No super, no ale teda ta cesta teda, vidíte se, že prostě chcete jezdit nějaký festy časem. Tak, festy se hodí, to určitě. Prostě. Ne, festy se hodí. Klípek, ten je na cestě, nevzal jsem loutku, máme úžasný dvě loutky. No, ale to teda musíte potom... Ty jsou teda krásný, vrtěte se na Facebook, Private Collective na Facebooku nebo na Benzoom, webovky se stavějí, private, co let, stiva se to píše, máme tam fotky z natáčení, kde teda Evička hraje hlavní roli, čekrně. A ty loutky jsou asi takhle veliký, a je to přesná kopie mě, všichni nám to právě v Ústí na fakultě určitýho mění designu. Hrozně věrný kopie, i oblečení, kapuce se zipem, kapsičky a takové věci. Je to strašně prýmá, nicméně moje loutka má mý vlasy a její hlava je vytvořená 3D tiskárnou, což je moderní technologie, která opravdu ve 3Dčku vygenerují tvůj obličej a pak ho přes noc vypálí do takových hmoty laserem a rovnou potisknou texturu. Takže máme doma takový lohovorku a takový lovinosové. Tak já se tě teďka zeptám na piano, jestli dovolíš, jak jsi dostal ke hře na klavír a jestli to bylo tak, že tě tam dali rodiče a prostě jako půjdeš prostě hrát na klavír, no, jako jak to většina bývá. Přesně tohle modelu byl. Asi je to dost běžný, nejsem výjimka žádná. Takhle to bylo, babička mě tam hodila odpoledne po škole a vždycky počkala, že se zavřu dveře, protože jsem měl tendence utíkat. Já si pamatuju na pár slos, který jsem jako uronil. Nicméně po 5 letech jsem dostal otázku, protože u nás to bylo nastavené, takže 5 let budeš chodit, abys věděl, patří to prostě k obecnému rozhledu a kreativitě člověka, umět na něco hrát, aspoň vědět to. A po 5 letech jsem dostal vlastně na vybranou, chceš dál nebo nechceš. Tak jsem řekl, že chci, pak mě vyhodili, myslím, že pro nedostatek talentu nebo pro spůrnost nebo tak, že já jsem chtěl hrát jazz, mě to bavilo, sice ne jazz moderní nebo tak, ale bavilo mě blues, rock and roll, všechno tohleto. A hrozně jsem to chtěl, nosil jsem si notičky a nikdy oni to se mnou nechtěli hrát a nutili mě furt nějakého Karla Černýho a etidy. Takže mě vlastně nakonec vyhodili, ale ujmul se mi jeden člověk, který mu opravdu vděčím za všechno v tomhle životě se týká hobby. A ten se jmenoval Zdeněk Vinař, byl to inženýr chemie a byl to klavírní virtuos. A když mě bylo nějakých 9 let, tak jsem k němu začal soukromě chodit ve Hoře Králové. Byl to opravdu typický příklad bohéma. Naprostý bohem. Byl po obrně, chodil s kolem, byl na něj celkem smutný pohled, ale myslím, že abych to jenom zkrátil, jeho majetek, což bylo úžasný, bylo tak 20 000 knih a piano. On četl, měl rozečtený knihy všude, na sporáku, člověk si chtěl udělat čaj, otevřel ohrničku, byla rozečtená knížka. Neuvěřitelně vzdělaný člověk, krásně maloval, psal knihy, dokonce si dopisoval s panem prezidentem Havlem v té době. A ten mi nejen to, že jsem u něj studoval hru na klavír a nějaký základy kompozice, tak vlastně on mě říkal, jak to chodí, jak se životě chovat k lidem a tak. A to mě teda jakoby naplnilo hrozně moc a ovlivnilo. Takový duchovní učitel. Jo, a myslím si, že občas ho ještě stále cítím. Takže už zemřel, bohužel. Myslím, že jsem to přesně cítil, když zemřel. Nicméně odkázal mi svoje piano, což je Bechstein, který má dost velkou hodnotu a to je pro mě nejvíc, protože slova mám tě rád a tak asi jako znamenají dost, ale když potom on ve svých závěti mi odkázal to křídlo, tak to mám ho doma a vždycky, když na něj hraju,
se to rozhodnu stát ta rodinka těch přesně muzikantů, o kterých jsme se bavili. A moc si toho vážím a přeju ti jenom to nejlepší. Já děkuji za pozornost, to je báječný a někdy příště se třeba. Určitě jo. No a vážení diváci, vy se mějte krásně. Pa, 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 pa. Už končíme.